Takže ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska je takové menší info, takže jdu na ně. Dívíte se, proč nejsem ve škole, proč je mi bylo ráno blbě. Takže nevím, kdy to vydám, jestli to vydám odpoledne nebo kdy. Prostě ještě nevím, jestli to vydám teď. Takže, schráním LPS dogu. Vím, jednu mám. Víte určitě jakou, jak má LPS Viva Ritu, tak tu mám. Nejlépe by jsem chtěla buď Lea od LPS Lucky 1, nebo Belu. A nebo Rukženku. Takže tak. Od LPS Lucky 1, ale nejvíc si Rukženku od LPS Lucky 1. Teď jsem volala jedné paní, což je nedostupná. Takže, jestli se koukáte na toto video, tak budu ráda, když mi na něm odpovíte komentem a tak. Dám všechno na Facebook, že vyjde nové video na mém kanále LPS Karina Karin. Takže doufám, že toto video nějak chápete. A jestli byste prostě nějakou mi poslali třeba za tuto kočku nebo za nějakého jiného pečupa, já bych se vám poslala nějakého taky vzácného docela, protože mám hodně, mám jich přes 200 a nejvíce i si dvě LPS dogy. Takže doufám, že jste toto video nějak pochopili a ahoj.